Krásné dobré ráno, dneska je pondělí 2. října a já vás zdravím takhle strašně brzo ráno, protože jsem dneska musela vstát z té postele fakt jako brzo. Jediný blok nebo čas, kdy já můžu spát, tak je cca od nějaký 5. do 7. půl 8. ráno, kdy si malýho už bereme k nám do postele a vím, že tam jako bude spinkat. A jinak celou noc je to prostě masakr, ale teď aktuálně fakt stává po hodině a půl a je to takový docela jako náročný. Nicméně o tom mluvit nechci, ale chtěla jsem říct, že dneska jsem musela už kolem 6. vstát a nachystat se, abych vypadala trochu aspoň jako člověk. To je něco, co mi jako pomáhá necítit se úplně jak kus nějakého unaveného, nevím, hadru. Namalovat se a trochu se dá dokupy, osprchovat se, udělat si skincare, rutinu a tak. No a stávala jsem takhle brzo proto, protože za chvilku budu muset vyrážet z domu. A ráda bych tady totiž zaznamenala do tohohle vlogu takovou nějakou mou proměnu a splnění dalšího snu, protože já se prostě vždycky nejlíp cítila ve víc světlých vlasech, víc jako blondýna. Nicméně ty vlasy se mi hodně zničily a dala mi fakt jako hodně práce. Musela jsem tomu věnovat hodně energie, peněz, času, abych je dala do stavu, ve kterým jsou teď. Nicméně pořád jsem tak nějak jako tajně doufala, že třeba bych ještě do té blond mohla jít, určitě teda ne úplně asi do celistvé, ale do nějakého zesvětlení. No a našla jsem kadeřnici, novou kadeřnici, které jsem byla na konzultaci, jestli vlastně vůbec to, co já si představuji, co bych chtěla, je možný. Ona mi teda tvrdila, že jo, že by to nemělo ty vlasy nějak poškodit, že mi doporučí následnou péči, že to spolu jako nějak zvládnem. Tak se přiznám, že jsem taková nervózní trošku, protože vždycky, že jo, když dáváte jako něco, co se týká vás do rukou někoho, koho neznáte, tak jste z toho člověk jako nervózní, ale věřím tomu, že to snad klapne. A přiznám si, že to nemám úplně tak, jakože já, ady to jsou jenom vlasy a to doroste tak. No já to taky nemám, protože já nemám ty vlasy, které jako dneska ostříhám a za půl roku je mám tam, kde jsem je měla. Já mám vlasy, které ostříhám nebo s nimi něco udělám a dávám je dokupy prostě roky. Takže doufám, že to jako dopadne úplně jako tak, jak si představuju. Nicméně, byla jsem u ní teda na té konzultaci, bylo to jako hrozně fajn a dneska tam jdu jenom na vyčištění těch vlasů, myslím si, že se to jmenuje Malibusí, takže tam jdu na takový rituál, který by mě měl zbavit, nebo ty vlasy zbavit nějakých nánosů, zbytku třeba nějakých barev, přelivů a tak. Takže aby potom líp jako chytlo to, co já si představuju a na to jdu vlastně za týden příští pondělí 9. si myslím. Takže to bude potom ta hlavní změna, na kterou se teda těším. Dneska mě teda čeká jen asi hodinka a půl té kadeřnice, kdy mi takhle vlastně vyčistí ty vlasy, koukne ještě na to. Definitivně se domluvíme, co budeme dělat příští týden a pak už nebude cesty zpět. No a ještě jsem jenom chtěla říct, já jsem vlastně ze svou stávající kadeřnicí nebo s tou bývalou byla jako hrozně spokojená, hrozně se mi tam líbilo, byl to kadeřnický salon, nebo je to kadeřnický salon v centru Prahy, takže úplně jako poloha skvělá, všechno super, ale přiznám si, že ty ceny pro mě byly už jakoby tak jako nadsazený nebo tak jako vysoký, že už se mi to za to nechtělo dávat. Já jsem vlastně chodila jenom na stříhání konečků, nechodila jsem na žádný jako složitý střih nebo nějaký prostě kreace, že by mi z těchto vlasů měl udělat krátký bobek. A chodila jsem jenom na průhledný přeliv, takže jsem nechodila ani na žádný jako barvení, baléáž, melíry, nic. A většinou jsem nechávala kolem 3000 korun. Většinou jsem v tom kadeřnickém studiu byla třeba něco kolem hodinky a šla jsem prostě domů a přišlo mi to, jako přišlo mi to prostě neadekvátní ty peníze. Já jsem začínala úplně na jiný částce a během vlastně té doby, co jsem tam chodila, se to vyšplhlo až jako sem a říkala jsem si tu proměnu, kterou já jako chci udělat, která jako nemá být nějaká extrémně obrovská a razantní, nicméně, kterou chci udělat, tak tam bych se pohybovala prostě v řádu 10 000 a vejš. A do toho se mi teda úplně jít jako nechtělo. No, takže no, já budu muset za chvilku vyrazit, já se tady ještě rychle nasnídám. No a stávala jsem brzo proto, protože jsem potřebovala se osprchovat, dělat si skincare, nalíčit se, nachystat tady prostě věci pro malýho, jídlo, protože tady s ním bude Ludvík. A sama jsem se potřebovala najíst, zapakovat se trošku a tak nějak jako mít ten rozjezd pozvolný, protože já se přiznám, že nesnáším takový to, jakože vstanete a během 5 minut musíte odcházet jako z bytu. Já fakt jako potřebuju se tak nějak jako naladit, nastartovat se, udělat si to, co já potřebuju, mít na to dostatek času, aby ten den prostě tak začal.
Já tomu strašně věřím, že to, jaký máte ráno, tak potom jako opravdu hodně dělá ten váš den a že když ráno je hodně jako chaotický a fakt jako ve stresu a ve spěchu a cítíte ten tlak, tak potom je hrozně těžký se nahodit jako na tu vlnu toho, že je to jako vlastně v pohodě, dobrý, jedem, v klidu, nestresujeme se, nebo minimálně já to tak mám. Takže se snažím to ráno mít v rámci možností jako klidnější. Samozřejmě nejde to vždycky, když se třeba malý probudí a nemá úplně náladu, nebo když zaspím, což se mi teď stává. Přijde mi to úplně vtipný a za celou svou pracovní kariéru jsem zespala asi třeba dvakrát, jako za všechny ty roky. A teď jsem zespala dvakrát za poslední 14 dnů, protože to tělo už je fakt tak vyřízený, že je to jako náročný, no. Je to jako náročný a mámy, které mají malé děti, nebo prostě maminky, které měly děti, třeba malinký, teď už vyrostly, tak to jako pochopí. Já věřím tomu, že se hodně rychle zapomíná, stejně jako jak rychle zapomínáte na to špatný, nebo na bolest z porodu, nebo na to, když jste museli poprvé stát po císaři, tak jako víte, že to bolelo, ale už je těžký si tu bolest jako přesně vybavit. Tak si myslím, že velmi rychle zapomínáme my ženy nebo maminky na to, jaký to bylo, když jsme museli prostě několikrát za noc stávat a prostě bolela nás hlava, byli jsme unavení a kafe už nezabíralo a říkali jsme si, tyjo, kdy už to prostě skončí tohleto. A je hrozně těžký, když to období zrovna jako prožíváte, tak si říkat, jako je to jenom období a ono bude líp a počkej za rok a mě, když tohle někdo řekne, tak já prostě už nechci v rok v tomhle být. Já už nechci rok nespat. Mě by fakt stačilo, třeba dřív Niko už dělal aspoň to, že jednou za týden měl takovou noc, kdy jako řekněme trošku víc spal, kdy prostě jsem měla možnost načerpat tu sílu a tu energii, ale bohužel tohle už teďka taky jako nějakou dobu není. Naopak mám pocit, že je to horší a horší. A paní doktorka mi na to řekla, že to je takový ten jako, že to je daň jako za to, že mám jako miminko, který kojím. Že to ty kojení děti tak prostě mají, že v noci hledají ten jako kontakt a chtějí být s váma, tak já tomu všem jako rozumím, já se neptám na důvod, proč to tak je, ale spíš jako, že je to fakt opravdu jako opravdu náročný, no. Tak jsem si říkala, že vám to tady chci říct, že nechci, aby to tady působilo, že je úplně všechno jako zalitý sluncem a každý ráno prostě vstanu a vyskočím a lítají kolem mě motýly a je to všechno jako úžasný a jednorožci a duha. Prostě jsou často dny, kdy jsme se o tom bavili z Ludvíkem, kdy prostě ležíme v té posteli ráno a že nejsme schopní otevřít oči. Prostě to nejde. Ta hlava nebo prostě ten mozek nechce dovolit, aby ty oči se otevřely a to tělo začalo fungovat. Takže jsou takový dny, kdy fakt takový člověk je úplně vyřízený, ale přijde mi to úplně neuvěřitelný, jak to lidské tělo dokáže fakt fungovat. Dokud jsem vlastně tohleto nezažívala, někdo by mi řekl, že už tady prostě nějakých 8-9 měsíců v kuse jako nebudu spát, tak bych si říkala, jako, že to nedám. I když jsem to zažila vlastně, když mi byla diagnostikovaná cukrovka, ale to bylo něco trochu jako jiného. Bylo to jiný nespaní, když jsem vlastně taky nějak 3/4 rok v kuse vlastně taky jako nespala. Měla jsem i léky vlastně na spaní. A tohle je ale jiný. Tohle je fakt jako velká jako únava, kterou je strašně těžký nějak jako dohnat nebo zdolat. A hlavně už to přehouplo nějakou takovou tu míru, že tady teďka vlastně byla máma a říkala mi, tak si prostě odpočině si malinu tady vezmu, že si s ní budu hrát, blablabla, něco, ještě si tam lež v posteli a tak. A já jsem tam prostě stejně jsem neusla, vydržela jsem tam ležet asi 30 minut a pak jsem vylezla a říkám, to jako nemá cenu, já jsem úplně jakoby to tělo prostě najednou jako neumí už odpočívat, neumí se uklidit, neumí zrelaxovat a věřím tomu, že to bude trvat nějakou dobu, než jako se to naučím, aspoň v rámci možností trochu, protože já jsem nikdy nebyla ten typ, kdo by, jako, který, člověk, který by proválal prostě půl dne v posteli, to jako nikdy mi nebylo blízký, ale aspoň takový to, že umíte jako vypnout a relaxovat a odpočívat, no. Já třeba teď, když jsem chodila na ty magnety, než vlastně začnu chodit na fyzio, tak to je vlastně 20 minut, kde musíte ležet a nemůžete tam mít mobil a nebo hodinky nebo něco, prostě tam jenom ležíte. Tak to první sezení, kdy jsem tam přišla, tak jsem z toho byla úplně jako vyřízená, protože jsem najednou 20 minut měla vlastně jako jenom ležet. Já jsem prostě nemohla mít mobil, neměla jsem knížku, neměla jsem prostě časopis, neměla jsem jako nic. Měla jsem jenom 20 minut ležet a byla jsem z toho úplně vyřízená. Říkala jsem si, jako tak tohle prostě nedám. Mě ta hlava jela na takový obrátky, ale takový obrátky, že jsem si říkala, tak to prostě to je mazec tohleto. Místo toho, abych byla ráda, že 20 minut můžu prostě odpočívat a nic nemusím, tak asi tak.
Takže na další magnety už jsem si brala knížku. Čtu právě, i mám tady vedle sebe, čtu právě tady tyhletu Pravdu o cukru. Přiznám se, že nikdy jsem od vás neměla jakoby tolik reakcí na to, že chcete, abych přečetla knížku, dala vám na ní recenzi, takže ji čtu a určitě vám na ní jako recenzi dám, nebo dám vám vědět, co si o ní myslím. Myslím si, že jsem teďka tak v půlce. Tak doufám, že už to nějak tak jako stihnu dočíst. Ještě mám pár magnetů, tak třeba to stihnu. A zatím ty moje pocity jsou na ní takový trošku jako rozporuplný, ale vlastně jako je fajn, je dobrá. Jen k tomu mám něco, co k tomu jako chci říct a co si myslím, že by mělo zaznít. A nejen to prostě, jako jak je nejvíc dokonalá a vlastně není potřeba dodávat ale to ale nebo něco k tomu. Takže to si tam vždycky vezmu, čtu si a je to vlastně teď už jako pro mě relativně fajn strávený čas, ale když jsem tam měla být těch prvních 20 minut bez ničeho a jenom leže, tak jsem myslela, že mi exploduje hlava. Tak jo, já už pak budu muset běžet, tak uvidím, co vám stihnu nějak tak jako natočit. Nevím, jestli, nebo takhle, myšlenka byla ta, že vám dneska natočím i nějaký to čištění a to, jak tam jsem a nějaký ten proces, ale říkám si, že ono to vlastně na první pohled asi nebude úplně moc vidět. Takže možná spíš ty záběry potom budou z té další návštěvy, kde už se potom opravdu něco bude dít a kde doufám, ten výsledek bude prostě fajn a takový, jaký já si představuju. Tak myslete na mě. Já jdu tady dojíst ještě zbytek trochu snídaně a vrčím. Po proceduře s tím, že úplně moc co natáčet tam nebylo, protože mi prostě paní kadeřince jenom čistila vlasy, ale říkala, že to úplně dopadlo super, skvěle, že opravdu jde vidět, že ty konce se mi vyčistily od těch nánosů, těch přelivů a těch barev a toho všeho, co tam bylo. A musím říct, že teď ty vlasy jsou úplně takový jako jemňonký a čistěnký a takový nadýchaný, takže jsem z toho úplně nadšená. Ale nicméně takhle na pohled žádná změna vidět nejde, prostě jsou pořád stejně dlouhý, jak byly, jsou jenom vyfoukaný a prostě takhle vyčištěný, ale je to úžasný pocit. A tak jsem to vám to chtěla takhle jenom ukázat, jaká je ta mezifáze a ten mezistupeň. A prostě miluju čerstvě umytý vlasy od kadeřnice a vždycky mě hrozně mrzí, že tím, jak jsem prostě masňouk, tak druhý den už to nikdo jako nepozná. Ale dneska si to budu prostě takhle užívat. Tak jsem vám to takhle chtěla jenom natočit a ukázat, jak to vypadá po tom čištění. No a teď frčím domů, ale ještě předtím se asi stavím, protože to vypadá, že mám ještě chvilku čas, tak se stavím do Rossmana na takovej rychlonákup a pak už teda domů a přiznám si, že mám hroznou chuť na kafe a hlad, takže už se potřebuju i najíst a doplnit kofein, abych mohla fungovat dál. Tak jo, tak zatím ahoj. Takový trošku třídící amok.
Takže my tady máme v chodbě takovou šatní skříň, kde máme prostě různě ještě věci jako na zimu a prostě třeba tady, jak vidíte ten foch, tak ten plný já mám šál, pak Ludvík plný ho má šál, pak tady máme jenom čepice, rukavice, prostě je to fakt masakr. Pak máme ještě v jednom úplně zvlášť, jakože šály zimní a prostě máme asi 2, 4, 6 deštníků malých, no prostě je to fakt hustý. Takže to tady vyřazuju. Tady už jsem vyřadila takovou hromadu věcí, která půjde tady na charitu, takže to tady hážu do tašky. Ale proč to natáčím, je to, že jsem úplně zapomněla, jaký zkousty tady mám. Už jsem objevila svoji červenou zimní čepici, kde mám tady tuhletu nádhernou brož se stromečkem. Já miluju tady tyhlety vánoční brože, víte, že brože jsou moje velká láska. No a hlavně jsem tady objevila tuhletu nádheru, na kterou jsem úplně zapomněla. Jak ta čepice, která je naprosto dokonalá, tak i tahle ta úplně nádherná třpitivá brož. Já jsem nějak zapomněla si z těch čepic oddělat, takže jsem objevila takovýhle skvosty a budu potřebovat tento rok, bych si chtěla koupit opravdu jako kvalitní kašmírovou, nádhernou čepici v nějaký prostě řekněme krémový, béžový nebo světle šedý, takovou jako univerzální barvu, která se prostě hodí ke všemu. Tady má Ludvík prostě čepici od Donny Karen, kterou ještě neměl v životě na sobě. Se další čepice, další čepice, další čepice. Teď jdu tady na ty rukavice. Takže fakt jako je to masakr. A během toho, co tady třídím tu skříň a dávám to nějak tak trochu jako do pořádku, tak jsem objevila takovýhle skvosty. Tohle to konkrétně je třeba péřová, fakt jako mega kvalitní skvělá bunda od Sisley, kterou jsem si koupila fakt za velký peníze. Byla jsem z ní totálně nadšená, teď jde hezky vidět. Ale jak vidíte, tak už ji prostě nezapneme jako malá a myslím si, že do téhle bundy už se nenarvu prostě nikdy. Že tohle je ten kousek, který jsem si fakt kupovala, když jsem byla úplně asi nejmenší, co jsem byla. Takže to už asi úplně nevidím. Jinak tady mě vidíte úplně v ní teďka jako mama podobě, růžový tepláky, tričko, nenamalovaná prostě, tak to je. No a to jsou přesně ty kousky, které bych chtěla prostě poslat dál za nějakou úplně minimální jako korunu nebo prostě za minimální částku, ale prostě milí to teda na charitu, ale nemám vlastně vůbec často na ten Vinted nějak fotit a dávat. Jako je mi to prostě zase líto to jenom tak tam dát. No, tak nevím, no, jestli to máme rozjet, mám totiž miliardu věcí. My máme prostě takovýhle bundy, máme kabáty, mám oblečení, nebo mám oblečení pro Ludvíkovi košile, který třeba neměl ani jednou na sobě, kalhoty, který měl jednou prostě ze Zary a takový fakt jako nádherný věci. Ale říkám si, jestli mám cenu to vůbec na ten Vinted jako dávat nebo fotit a pracovat s tím a zabývat se tím a věnovat tomu ten čas, aby to potom vlastně vůbec někdo si chtěl jako koupit, no. Ale na tohle si třeba myslím, že je kousek, který je fakt jako je úplně bombastický a no, kdybych ho zapla, tak byste viděli, jak bombastický je, ale prostě bohužel, to už asi nikdy nebude tyhle doby. Takže ani když zubnu těch 20 kg, o kterých furt mluvím, tak si myslím, že do téhle bundy se jako nezapnu, takže mi přijde zbytečný tady takhle jako schraňovat. No, takže potřeba bych tak asi týden na to, abych to všechno na to, na ten Vinted mohla nafotit. No. Tak uvidíme. Tady jsem si říkala, že vám teda ještě hodně, hodně rychle nafotím jenom tu naši skříň, co je takhle jako vestavená v chodbě, kterou jsem se snažila dát trošku dokupy. Tady nahoře má Ludvík takhle bágly, do kterých já vůbec nezasahuju, jediný co vím, tak tady prostě je bágl na plavání, který naprosto miluje. Takže to tam má takhle Ludvík, tady je potom celý foch šál, který jsou moje, celý foch šál a pašmín, který má Ludvík, ale spíš takový jako ty letní kašmír, prostě tak ne letní, podzimní, jarní kašmír, takový jako tenionký. Tady potom jsem nechala foch, který samozřejmě zaplním, protože to je pro nás typický, místa není nikdy dost. Tady má potom Ludvík foch vyloženě zimních šál, vzadu jsou opravdu hodně pletený, to můžete vidět. A tady jsou zimní, ale spíš jako kašmírový a takový prostě, co zahřejou, ale nejsou prostě tak silný. Tady je potom foch, který taky ještě bude prázdný, tady zatím jenom takhle ledvinka Ludvíkova. Tady mám potom foch týkající se textilních tašek na nákupy. Na boty, různý prostě gely, krémy, vosky, kartáče a takovéhle věci. No a tady potom foch, který taky ještě zaplníme, tam zatím jsem hodila takhle ty deštníky. Tady jsou potom naše cestovní tašky, které ještě mám v plánu trošku, pokud to bude přeprát nebo vyčistit nebo dát do čistírny. A ty asi tady takhle nechám, protože ty občas využíváme.
A tady je potom ta největší část, což jsou takhle prostě kabáty a bundy. A pokud byste si mysleli, že jsem jako nákupní maniak, já tak úplně to není pravda, protože z tohohle všeho je moje jenom tahle ta červená Kolumbia, jinak je tohle to všechno prostě Ludvíka. Tak nevím, jestli to bude nějak třídit a hlavně to nejsou jako všechny bundy, tohle to jsou jako bundy a kabáty, které jakože jsou v nošení a pak má ještě věci, které má klasicky normálně ve skříni. No a tady potom jsem udělala takhle foch, kde jsem vytřídila jenom vlastně čepice moje a Ludvíkovi a rukavice, které budeme používat. No už mám obrovskou jednu takovou tu pevnou tašku z Rossmana, kterou vlastně mám na vytřídění, která půjde právě na charitu. No a tady, když to vlastně takhle zavřu, tak tady už vidíte, že mám prostě další džiska, hacafrak, zimní kabát, který naprosto miluji, který ode mě znáte. No a proč jsem to natáčela, nebo proč to ještě natáčím, tak je to, že jsem tady objevila svůj černý zimní kabát. Ten taky jako mám naprosto rád nebo miluju, ale proč to natáčím, že jsem tady objevila zase další brož. Tuhle úžasnou brož, tohle nádherného oslíka, který mi prostě chválí vždycky. Vždycky, když si ho vezmu, tak když třeba jdu na nákup, tak mě prodavačky prostě zastavují a ptají se mě, odkud ho mám, jak je prostě nádherný a jak jsou z něho úplně vyřízený. Tak to se vůbec nedivím, to je jedna z mých úplně nejvíc milovaných broží. Je to fakt takovej pro mě jako skvost, že to tak doplní celý ten outfit. Teďka zase přichází období prostě broží, že jo, protože začíná zima. Tady vidíte, že na džisce mám zase další brož, můj milovanou. To mi včera chválila kamarádka. Takže jak teďka se začíná už takhle jako být větší zima, nosí se kabáty, svetry, tak to je ten čas, kdy já vytahuju ty svoje skvosty a nejvíc těším zase na ty vánoční. No, takže to nás ještě takhle čeká, to je fakt jako masakr, no, my toho oblečení máme hrozně moc a bylo by to potřeba prostě nějak trošku vytřídit. Jinak tady ta červená Kolumbia, tahle ta péřová bunda, tak to je bunda, kterou jsem si pořizovala, když jsme s Ludvíkem jeli do Harachova. Asi prostě jedna úplně z mých, no asi nejvíc dovolených. Přiznám se, že pro mě to byla opět taková obrovská srdcovka. Vždycky, když tady tu bundu vidím, tak mi to připomene ty začátky. Tak jo, tak já jdu asi pokračovat. Teďka ještě, jak jsem třídila tu skříň, tak se, tyjo, musím se s váma podělit, prostě, abyste se zasmáli. Objevila jsem tam tuhletu věc. Já vůbec nevím, jestli jako někdo bude vědět, co to je. Já jsem to nevěděla. Věděla jsem, že jsem to nekoupila, takže jsem si říkala, tyjo, prostě dám to na stůl a tam se uvíká, jestli to teda můžu vyhodit, nebo co to je. Tak schválně, věděli byste, co tohle to je. To je normálně taková ta soutěž kufr. Jak tam hádali ty věci. Co to asi může být, jo? Je to nějaká zbraň, nebo je to nějaký otvírák, nebo je to nějaký pomocník? A dozvěděla jsem se, prosím vás, že tohle to je, když máte hodně tašek, těžký, tak to takhle otevřete. Na tohle to tím otvorem naskládáte všechny ty tašky těžký. Třeba řekněme, že potáhnete 18 slonů z obchodu, nebo nevím, prostě proč bych to měla dělat. Zaklapnete to a pak to takhle nesete, jako současně. Že jako nenesete pět různých tašek a máte to takhle na tom jednom držáku. Hej, neptejte se mě, proč tohle to máme doma. To je prostě mazec, jako mě vůbec nenapadlo tohle jako koupit, ale prostě máme to tady. Takže to taky vyhazujeme. To neposíláme ani dál, to vyhazujeme. Nikdy jsme to nepoužili. Ještě mě tak jenom napadlo, že byste mi mohli dát vědět, jaký největší bizar máte doma vy. Já si teda myslím, že u nás se tohle to ještě jako překoná, jo, ale určitě to jako bude nástupní vítězů, protože si myslím, že jako větší hloupost asi doma, no možná fakt nemáme, možná to je to nejvíc. Tak mi dejte vědět vy, co takového doma jste našli a co schraňujete, protože myslím si, že nás nepřekonáte, že tohle bude asi vítěz. No tak Ludvíka jsem ty úplně uklidem skříně inspirovala, že říkala, že si tam teda chce udělat pořádek a vyřadit to, co už nepotřebuje. Niky nám tady s tím bude pomáhat, cvrček. No jasně, budeš nám pomáhat, jo Míško? Tohle to jsou kabáty, které Ludvík vytáhl z té skříně právě šatnice, byla na chodbě. Já nevím, jestli ještě máš nějaký jiný nebo ne? No, to ještě mám takhle velký skříně. Jo, tak tohle jsou prosím vás jenom ty kabáty, jakože nosící z skříně na chodbě, aby prostě vzal a mohl jít. Takže to je docela jako mazec a pak má ještě samozřejmě, nebo samozřejmě, pak má ještě ve skříni a ty nevím, na ty se dneska asi nedostane. Ale říkala, že to chce takhle dát na zem, podívat se, který jsou podobný, který jsou špatný, který prostě vyřadí, dáme když na charitu nebo tak a který se mu třeba už nelíbí. Tak jdeme asi na to. Tak, my jsme teda skončili tady tu rozřazovací šarádu a tady tohleto kolečko vyřazování. Jak seš teda, lásku, spokojený?
Já možná, protože se zbavuju fakt hodně věcí, tak já možná méně než ty. Ty budeš asi ráda, že tady bude ve skříni nějaký místo, ale je fakt, že nemá cenu mít prostě x stejných věcí, protože potom se točíte stejně na jednom, na dvou kabátech a zbytek visí ve skříni, takže prostě to došlo takže pryč, no. Já bych jenom chtěla říct, že Ludvík vyřadil asi 6 nebo 7 kousků a i tak tady asi 12 kousků zůstalo, takže není to škoda. Takže takovýhle černý kabát, úplně stejný černý kabát, tmavě modrý kabát, pak teda černá péřovka. A co je toho? No tak to nevím, to mně se prostě nelíbí, tady to zapínání, se přiznám. A ještě. Jo, takovej tmavě modrý kabát, ten je moc hezký, ale Ludvíkovi prostě nesluší, takový jako elegantní. Tak bych to viděla, že tady ten kabát s tím, s tou péřovkou asi budeme ještě zkoušet dávat na Vinted, co? Kus to. Vidíme. Tak jaký máš pocit? Řekni, pozitivní, negativní. Nevím, vlastně já to nemůžu takhle říct, nicméně člověk by měl udělat si nějaký pořádek, nějaký detox i těch skříní, těch věcí. Jsme hraboši, jako lidi, jako schraňujeme mraky věcí. Ty jsi velký hraboš. Já jsem jeden z nich, ale zase jednou za čas prostě ty tady uděláš vítr ve skříních a já bych se do toho nepouštěl, kdyby to nezačala Kamča dělat se svýma věcma, ale mě to bylo blbý, že bych se taky měl do toho zapojit, takže jsem to udělal. Krásný večer, já vás zdravím. A říkala jsem si, že by možná bylo fajn tady do tohohle vlogu dát i trochu takový, jako řekněme, reality a toho, jak to jako skutečně někdy třeba vypadá a co se moc jako neukazuje, o čem se moc jako nemluví. Protože mám pocit, že vlogy, na který koukám já, nebo který prostě tak nějak jsou jako na YouTube a jsou hrozně fajn, jsou hrozně hezký, tak jsou často takový jako načančaný a takový prostě ukazujeme jenom to hezký. Teď je všude podzimní vibe a svíčky a tak já ji teda tady mám taky, jo. Tady mi hoří, tady. mi hoří, ale prostě mám pocit, že to nás vyvolává takový to, že všichni cestujou jenom a všichni mají krabičkový diety a všichni chodí do restaurací a na branče a všichni chodí do kaváren a ty děti vedle nich sedí a pijou to své babyčíno a vlastně jako jsou úplně čistý a mají bílej vlněnej svetr a nezašpiní si ho a že je všechno vlastně takhle jako řekněme dokonale instagramový. No a ne, že ne, ale jako hodně z nás má i takový večer, jako mám třeba teď já a chtěla jsem vám to ukázat a říct vám, že je to úplně v pohodě. Vidíte to za mnou, že tady budu vlastně žehlit, čeká mě úplně obrovská hora prádla. Tam mě čeká většinou tak dvakrát až třikrát týdně. Ano, já stále žehlím a protože dokud to bude, tak žehlit budu, protože je to něco, co mám ráda. Nesnáším pomačkaný oblečení, pomačkaný trička, košile, šaty, to je jedno. Mám ráda, když jsou věci ve skříni hezky srovnaný, vyžehlaný, nachystaný, prostě k nošení. Ale o tom to není. Chtěla jsem vám jenom říct, že prostě to tak jako je, že většina večerů prostě mých je o tom, že tady prostě si dáme večeři, já třeba žehlím, nebo Ludvík uspává malýho, já vytahuji věci ze sušičky, vyskládávám myčku, umývám nádobí, vařím, prostě takový ty typický věci, které jako asi není úplně zajímavý ukazovat, ale vlastně tvoří valnou většinu mýho jako času na mateřský dovolený. No a chtěla jsem říct, že prostě to tak je a jenom to jako třeba se tolik neukazuje, ale pokud jste třeba smutní z toho, že vidíte na Instagramu jenom samý prostě přesně ty dovolení a ty hezký záběry, tak věřte tomu, že i tohleto jako, se musí dělat a jinak to nejde. No a jsou prostě večery samozřejmě, kdy si s Ludvíkem sedneme a popovídáme si a tak nějak se vracíme do těch starých časů, ale jsou i večery jako třeba ten dnešní, kdy Ludvík vlastně je vedle s malým, já jsem se tady zavřela, budu teda žehlit, opravdu mě čeká hora prádla a u toho mám puštěnou Láska je slepá, moji oblíbenou reality show Netflix mě zachraňuje, protože už se mi nechce vlastně mluvit, nechci nějak jako komunikovat, jsem utahaná, chci to jenom vyžehlit, kouknout na nějakou takovou jako jednoduchou věc a potom se půjdu odmalovat, půjdu tady ještě doskládat věci do myčky a potom půjdu vlastně chystat a stříhat vlog a videa a tak. A myslím si, že nevím, po půlnoci tak někdy bych jako mohla jít spát. A
Tak to prostě je, jako každý večer to není o tom, že můžete jít ven, nebo že nic neděláte, nebo že zažijete něco romantického, nebo že prostě, nevím, všechno je jako skvělý, nebo že jste na dovolený, ale většina těch dnů je prostě normální, obyčejná a chtěla jsem to tady dát, aby to tak jako zaznělo. Abych by vás nevyvolávala třeba nějaký falešný pocit toho, jakože tady nic jako nemusíme dělat, nebo tak. Tak jo, tak já jdu na to. Nechce se mi, vůbec se mi nechce, jsem fakt unavená a jsem docela jetá, protože malýmu zase se klube další zub nebo zuby, takže ty noci jsou fakt jako náročný. Jsem strašně vděčná Ludvíkovi, že tam je teďka s ním, protože ještě kdybych tam musela odbíhat a pořád vypínat žehličku a tak, tak to by prostě nebylo úplně fajn. Chci to rychle vyžehlit a aspoň tohle mít hotový a vtipný je, že už se mi pere prostě další pračka. Takhle jako s dítětem já mám pocit, že já peru jako non-stop, fakt jako non-stop. Teď mi tady podle mě svítí světlo z té telky. Peru jako non-stop a neustále žehlím, neustále ho převlíkám a oblíkám a sebe převlíkám a už bych jako si dala pauzu klidně. Tak doufám, že už to brzo skončí a že už aspoň chvilku vydří třeba v tom tričku a nebudu ho převlíkat milionkrát denně. Tak jo, už to nebudu okecávat, ale chtěla jsem, aby to tady takhle jako bylo. Tak já jdu na to, držte mi palce, to netrvá moc dlouho. Ráno. Dneska je sobota, myslím si, že 7. října, ano, a my jsme si udělali takový pohodový rodinný den, myslím si, že jeden z posledních dní, kdy je takhle krásně, já mám svetr, mám kabát a je mi teplo, je to úplně jako skvělý, svítí sluníčko, takže jsme si říkali, že toho využijem, někoho všech se teď probudil, tak jsme si říkali, že toho využijem a zajdeme si na brunch a na procházku a tak nějak jako užít si prostě společný čas. Já jsem si říkala, že to nebudu prozrazovat, ale dneska bych měl využít svůj narozeninový dárek, který minulý rok ode mě dostal, nebo jeden z dárků. Dostal startovní na běh, na závod 10 km, ale bohužel prostě program je jiný, protože tím, že máme prostě malýho, tak nebyl úplně čas na to, aby trénoval, aby si nějak jako mohl prostě nabrat síly, aby na ten závod vlastně vůbec mohl jít. Takže jsem si dělala srandu, že to dostane tento rok zase na ten další rok a snad za ten 3/4 roku stihne natrénovat, ale to prostě neklaplo. Takže měli jsme s malým takhle teďka fandit a měli jsme mít háborky, Ludvík do toho a čekat na něho v cíli, ale byl to závod na 10 kiláků a ten úplně jako bez toho, aniž byste jako aspoň trošku běhali nebo trénovali, tak to prostě nedáte. Jo, je to tak, táta měl běžet, že? No ale já věřím tomu, že teďka, když jste viděli v tom předchozím vlogu tu proměnu naší zimní zahrady, jak si Ludvík koupil to veslo, tak už na tom pilně trénuje, má nějaký tréninkový plán na telefonu, já to moc nerozumím. Míško, já to moc nerozumím, tak věřím tomu, že se do toho pustí a už to půjde. Jinak, my jsme teda vyrazili do osady Holešovice, úplně poprvé, já tady nikdy nebyla, ale dlouho jsem se sem chtěla podívat, tak jsme tady ještě teďka s Nikoláskem a mělo to úplně úžasný recenze, všude psali, že je opravdu jako jídlo skvělý, obsluha super a že je to jako zážitek, tak jsem na to zvědavá, protože se přiznám, že podle toho, co jsme viděli, ještě pejsek tady štěká. Podle toho, co jsme viděli na internetu, jakože meníčko snídaňový, tak nám to přišlo takový jako úplně nevím, jako jestli bych si vybrala, nebo jestli bych sem šla, kdyby ty recenze nebyly tak jako super, takže uvidíme. Uvidíme, jak nám bude chutnat. Ludvík šel teďka objednat. Já jsem se rozhodla, že si dám tady tu jejich jako nejslavnější nebo typickou pro něj snídaní osada a Ludvík si potom nedává nějaký chleba s nějakou krkovicí, takže jsem na to zvědavá, jak si to jako navzájem vyšerujeme. Určitě vám to ukážu.
No a co jsem teda točila vevnitř, nebo jsem se byla podívat vevnitř, tak mají úplně úžasný dokonalý dezerty a sladkosti, takže kdybyste si chtěli udělat radost nebo ochutnat něco fakt dobrýho. Já jsem to teda nechutnala, ale už od pohledu to fakt vypadá skvěle. A je tam i punčový řez a to byl prostě můj úplně nejvíc milovaný jako zákusek nebo dezert. Za celou dobu, co mám cukrovku, jsem si ho dala jednou. A doteď si pamatuju, že jsem si píchala inzulín jako blázen, vůbec to nešlo srazit, skončila jsem na nějakých 16 nebo 17 a byl to fakt jako masakr, protože že jo, punčový řez, jako ten píškot je jenom nacucaný prostě cukrovým sirupem, nebo co to je, takže to se jako nedalo. No a musela jsem se smát, protože jsme stávali jako brzo, noc jsme vlastně skoro vůbec nespali, ale prostě teďka ho trápí zoubky jaký náročnější. Ale to jsem chtěla říct, no to je to nevyspání. Jo, že dřív, když jsem vlastně, neměli jsme malýho, když jsme byli jenom my s Ludvíkem, tak to vždycky fungovalo tak, že jsme se jako nachystali a brzo ráno jsme prostě vyrazili, v 9 už jsme byli někde na branči, teď už bychom měli, je prosím vás, 11:45, měli bychom dávno už po procházce a byli bychom už doma a řešili si, co si dáme k obědu nebo co prostě podnikneme, kam půjdeme do kina. A teďka od té doby, co máme malýho, tak prostě vypravit se, to je jako fakt mazec, jako fakt masakr. Takže nachystat sebe, jeho, do toho prostě věci, teď je takový počasí, že jsem mu brala teplejší svetýrek, mé čepici, pak takovou jenom mikinku, nějaký kapsičky, ještě jsem teďka šla dokupovat kapsičku, protože budeme venku přes jeho oběd, takže aby měl prostě trochu takovou jako víc výživnou, řekněme, zjistila jsem, že koupit jako dětskou kapsičku je docela masakr, takovouhle nějakou třeba s vločkama, jáhlama nebo tak. Jo. Protože jsem tam objevila, že tam jsou všechny anti, xanty, nevím co, řepkovej olej tam byl, tak jsem tam hledala kapsičku, která bude mít prostě dobrý složení, takže jako docela mazec. No a vlastně 11:45 my jsme teprve přišli, Ludvík šel teďka objednat, já jsem ještě prostě neměla dneska nic, jakože jsem se ani nenapila, ani jsem neměla kafe, ani vodu, ani prostě čaj, vůbec nic. Už to na sobě docela jako cítím, že bych už potřebovala se najíst a napít, ale jsem ráda, že malej je v pohodě, protože potřeboval takový ten 20-minutový spánek, který se nám nedařilo nějak zrealizovat. V MHD už byl docela jako takový, už to bylo na hraně. Už si myslím, že tam trošku všem praskali uši, ale uspali jsme ho na kostkách a pěšky jsme došli vlastně sem. A pro mě to je úplně mega vzpomínka. Já jsem vůbec netušila, že osada Holešovice je kousek od Czech News Center, kde jsem vlastně fotila pro dietu. Vlastně, když ještě časopis Dieta existoval, tak jsme tam vlastně v rámci Restartu s dietou vlastně fotili, dávali ty rozhovory, dávali články, dělali vlastně články a potkali se s těma našima ambasadorama, což v té době byla Patricia vlastně Solaříková. Tak to mi úplně všechno takhle jako mi mega vrátilo zpátky. Vůbec jsem netušila, že budu vlastně tak blízko toho. A když jsme šli, tak teďka zháním jeden produkt DM-ku a Ludvík mi říká, tyjo, tak prostě tady je DM-ko, tak se tam skoč podívat, jestli to tam není, jako jestli tam nemají, nebo jestli je to zase vyprodaný, nebo jako co se děje. Že to nikde prostě není, všude je to vyprodaný. A já říkám, ty vogo, to je to DM-ko, kde nemusíš chodit na tajňáka, pojď klidně za náma. A Ludvík říká, a ne, já říkám Ludvíkovi, a to je to DM-ko, kde já jsem vlastně, hned vedle toho je vlastně jako to, kde jsem to fotila, kde jsem byla vlastně v té dietě. Takže to byla taková vzpomínka. No a teď mi to vlastně úplně padlo, co jsem chtěla říct, ale asi nic. Ty nám něco chceš říct? Ne, je objednáno. Teď už můžeme se těšit jenom, že se napapáme. Já jsem právě říkala, jako jak je to vtipný, že je 11:45, já jsem dneska ještě ani nepila, nejedla, kafe jsme neměli, ty jsi taky nejet. Že je to takový trošku jako jiný, než když jsme byli bez dítěte. Mě už bolí, schází. Tak Ludvík je na tom hůře, že asi. já už to, ale dokoktám. Schází mi obojí. To jsem chtěl říct, káva i jídlo. Takže určitě vám ukážeme, jak to jídlo tady vypadalo. Půjdeme tady zvednout toho našeho kulíška, který mu už se nelíbí, že leží. Že, Míško, už se ti to nelíbí. No a... Jo. A půjdeme si užít jídlo prostě a nějaký společný čas. Vtipný je, že tady zase prostě jsem trochu za exota, i v MHDčku jsem byla za exota, ale já už se na to začínám zvykat, že prostě takhle jako lidi koukají. Jo a jinak ještě pro mě bylo překvapení, že tady vlastně kousek odsud je Vnitroblok a tam jsme vlastně měli v rámci Restartu s dietou takovou jako
společný brunch a setkání, kde jsme navzájem se holky jako představovali a i těm porodcům a bylo to hrozně fajn. Takže fakt tady na to místo mám jako hrozně hezký vzpomínky. A hned to na tebe otočím, ale chci jenom říct, že teďka, když tady sedíme a jako jsem tady, tak ten prostor je hrozně příjemný a moc se mi tady líbí. Na těch fotkách to tak nepůsobilo. Tak ještě Ludvíka se zeptáme a pak už budeme jenom čekat. Lásko. Na co? Myslíte, že je tady taky jako příjemně, nebo jak to na tebe působí? Jo, je to tady moc příjemný, já tady nejsem poprvý, tady vedle je studio, kde jsem párkrát natáčel. A tenhle prostor je hrozně fajn, já to mám rád. Mám rád tyhle ty komunitní záležitosti. Tady vidíte, jak Ludvík mluví, a nebo jak se chová, nebo jako má náladu, když nemá kávu. Jakože jsem bručoun? Myslíš takový jako... Pomyslí? No, no. Jo, jo, jo. Tak třeba vám něco řeknu, až se najde. Omlouvám, ale prostě, že jo, nebudu si mluvat vlastně ještě ke kadeřnici. No a jsem na to teda zvědavá. Jsem na to zvědavá, tak uvidíme. Už vám, už jsem tady, už je mi teplo. Venku samozřejmě prší, to je úplná klasika. Když jdu na vlasy jak ke kadeřnici, tak vždycky prší, to jako mě vůbec nepřekvapí. Takže mám deštník, kdyby náhodou, tak abych prostě... abych měla, hned mi to nezmoklo. Tady jsem si sebou tyjo, takhle vzala knížku, počítač, telefon, protože tady budu dlouho, tak abych se ještě nenudila. Zdravím z domu, protože venku strašně prší, zatahlo se tam, takže vůbec se mi dobře nenatáčí ten výsledek těch vlasů, ale jsem z toho naprosto nadšená. Přijde mi, že jsem omládla, že jsem prostě prokoukla, že jsem to zase já, cítím se úplně skvěle. A přesně takhle jsem si to přála. Chtěla jsem mít prostě bezúdržbový vlasy, který budou ale blondětý, nebude to celistvá blond, který prostě budou odrůstat a bude to na pohodu a půjdu tam třeba jenom jednou za čas na nějaký přeliv nebo jednou za rok na dodělání prostě tý blond a jsem z toho fakt nadšená, tak doufám, že se vám ty vlasy líbí taky. Chtěla jsem vám to natočit už jako hned venku, ale fakt se to nedá prostě. Vždycky, když jdu na vlasy, tak prší. No a přišla jsem domů, tak se snažím lapit tady ještě poslední zbytky světla a ukázat vám opravdu, jako jak krásní ty vlasy jsou a jak moc jsem spokojená. Doufám, že to na té kameře vypadá tak, jak to vypadá prostě v reálu. Za mnou ten bordel. Já se omlouvám, ráno bylo taky náročný.
Takže jsem strašně moc spokojená a jsem nadšená a prostě nelituju jediný koruny, který jsem za to dala a je to úplně úžasný a super a teď mě zase budete teda vídat jako blondýnu. Takže to je výsledek práce kadeřnice. No a to už bude z tohohle vlogu všechno. Já vám moc děkuju, že jste koukali, že tady se mnou jste, že je vás tady víc a víc, že vás ty vlogy baví a nebojte, brzo bude zase další video a já si jdu užívat svoji krásnou dokonalou novou barvu a nový vlasy. Tak jo, mějte se moc hezky a příště se budu těšit. Ahoj.